Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska jsem tu s Terinkou.cz. a zahrajeme si dneska Prop Hunt. Tak než najdeme nějaký server, tak zatím střih. Tak teď už jsme se připojili do hry a já konkrétně hledám Terku.cz a Terinku. a Terinka hledá mě. Tak a už hledáme. To si vychutnáme. A pokud pro tohle video dáte kolik lajků? 20 lajků, tak si to zahrajeme ještě jednou a půjdeme třeba ještě 3 lidi. Jo, Viděla jsi mě, Terko, jak jsem proběhl? Jestli jsem kolem tebe proběhl? Ne, já jenom... Ježi, nehej. Co? Nejste. Zdíval. Nedíval. To nikdy nehodí. To je sklenka! Ne? Není, to je noža. Really, kde jsi? Sakra. To je divná. Tady jsem aspoň ne. Dej si toto paleta? Vážně? Sakra. Yes, vyhráli jsme. Dáme si asi tak ještě 3 hry, ne? Ne, 4. Tak jo, ještě 4 hry. Tohle je druhá hra. Škoda. Jeskra. Jo, tady budeš ty toto. Tak ne. Co tam? No i co se na mě díváš? Co jsi taky díval? Nedíval. Díval. Nedíval jsem. Možná tu jsem, možná ne. Nikdo nikdy neví. Když nějak to tam postavit. Ne? Hledá bezdušně. Vyhráli jsme. Tak teď se Terka schovává. Dáš nám nějakou radu? Asi ne, že?
Terka nějak potichu, ne, dneska. Tak už ho jdem najít. Kde je ta Terka, kde je? Dáš nám radu tady? Ty moc dobře víš, kde jsem. Jak skvěle mě věřil. Aha. A sakra, kde jsi? Ne, kde jsi ty? Když tak do mě ubývají životy, když střílám do vzduchoprázdna. Já tě tady vůbec nevidím, kde jsi. Tady taky nejsem. Ale jsem blízko. Nejsem ten špalek? Jaký ze špalek? No. Jsem na jenčím smetišti. Tady taky nejsem. Já tě jsi nebo nejsi, já nevím. Nejsem. Já tě tady nevidím. Nejsi tady. Máš to čím dál hlasitější. Jo, blížíš se, ale nejsi to. Co to bylo? 35 životů, jsi spokojená. Furt tady nejsi. Jasné, Fakt tady furt nejsi. já ti věřím. Tak věř mi. Takhle mám 5. Sakra. Co? Co? Tak, mně došly Dalo. životy. Mně došly životy, tak já se schovávám. Ale ty jsi vyhrál. Nevyhrál. Vyhrál, bylo tam problém. No však jo. Schovávající se vyhrál. Tak. Už hraješ? Už? No, už jsi tam? 20 sekund, bych řekl. Sakry. Tak kde? No tak sakra. Cože, hej? Musíš mě trefit. Sakra. Vyhrála jsi. Tak, čekám 20 sekund. Tohle je poslední hra, že?
tak lidi, jestli pro tohle video dáte 20 lajků plus 10 protérků, tak natočíme nový díl a zavoláme si ještě nějaké kámoši, jo? Už uběhlo 20? Jo, tak jdem na to. Tady blízko někde. Co? To ani nejde slyšet. Jak se schovává? Co vlastně co? Jestli tady koš, nebo... Poradíš mi aspoň co si? Ne. A jsem kousek od tebe. Já nevím, já tě nevidím. Teď ses prozradila a máš velkou paletu. Tak, tohle bylo pro to video všechno. Pokud se vám líbilo, zanechte like. A zatím čau.